Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachina, pojďme na Eška a Špekukus. A pojďme na Líčes, hrál jsem teďka nějakou dobu na Českomu, tak pojďme na Líčesu, pojďme na Líčes a pojďme na 3 plus 2. Já doufám a modlím se a věřím, že mě to někdo vezme, těch 3 plus 2. A když ne, nevím, no, když mi to nevezme, tak to je blbý, no, vidíte sami. Ten Líčes mě začíná čím dál tím více zklamávat, protože no konečně, tak jo, dobrý, dobrý, rychle udělat tak, ať si to rozmyslí můj soupeř. No jo, dobrý, dobrý, super. Tak, paráda, takže hrajeme nějaké zahájení D4, G6, já jsem šel teda G3 plus G2 a postavíme asi šipku, ne? Postavíme C3, aby jsme tady o nic nepřišli. Jaká je taktika? Žádná, prostě hrát nějak jednoduše. A, uvidíme. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Dobře, půjdu kuň BD2, to si pokryju na tom E4. On to sebral, to seberu koněm. A i pěšcem samozřejmě to bylo dobré vzít, ale to seberu koněm. Ať mám všechno kryté, všechno pozichrované pro kontrolu. A toho střelce budu muset nějak dostat do hry. Nevím jak, jestli udělat druhé okno, nevím. Tak, dívejte se, on chce skočit tu. Na D3, to by bylo trochu nemilé, tak SG4... Asi by snad nemělo vadit. Dobře, dáme dáma C2, trochu je blbý, že tu věžku nemám krytou, no. Můžou tam být nějaké taktické motivy, třeba D5, ED5, no ale tady na kůň F3 to bych sebral. Tak, on mi toho koně napadl, dobře, tak tím koněm půjdeme sem, to si myslím, že je v pohodě. A když to vezme, tak to snad můžu vzít taky koněm. No a tam, jo, jo, já si vlastně pokryju tu věžku, takže ta vazba tam nebude. Jo, tam nebude ta vazba potom. No a bylo by super to hrát, zahrál C5, dobře, tak prostě to hrát na slabé pole D5, na slabé pěšce D6. Tak to beru okamžitě, jo, bez jakéhokoliv přemýšlení. To mám kryté a ten střelec tu je lepší než ten, jo. Ten tady naráží na tu stěnu, on má slabé to pole D5, to je podle mě důležité. Ale jako možná nechto špatně, třeba se F5 tu je, já nevím. Dobře, on to sebral. Může to vzít, jasně, může zahrát, že bere D5. No a teďka dokončit vývin figur. Dáma B3 mě trochu láká, protože ten kůň mě tady trošku vadí, abych chtěl se E3 zahrát a nechci samozřejmě, aby ho sebral. Tak, teď už půjdeme vadit se E4, snad ne. Se E6 můžu dáma B5. Ten kůň, jo, ale vidíte, to je právě, myslím si, že mé plus pozice je jenom tady z tohoto hlediska, co vidíte, ale to není jenom, to je jako důležitá věc. Tak, já se jenom dívám, jestli nahrávám, jo, vypadá všechno OK. Ano, kůň na E1 není prostě, tak si to ještě teda rozmyslím, a to já si myslím, že dáma B5 není moc co přemýšlet, to je dobrý tah. Já můžu i ta dáma prostě má být na dámském křídle. Ano, dáma má být na rámském křídle, to zní velice dobře. A jinak ten kůň má, ne, tady, jo, tu šipku jsem nechtěl udělat. Tak dá na A5, to už jsem si dopředu rozmyslel, no a teď tady prostě nějak upgebujem. Na dáma C7, střelec bere B6, může ještě dáma bere B6, ale já to koně chci rychle dostat. Jo, on si tady prostě udělal slabá pole, slabá místa takzvaná. Možná nestojí tak špatně, jo, ale stojí hůř. Možná dáma C7 a C6 potom, jo, jít potom střelci, protože ten střelec, on, aha, on to jde takhle hnedka. Dobře, tak mu to tady oslabíme. Střelec bere B6, sebrat mu tu kobylu by mi normálně velmi lákalo, ale on to, takhle, on to může vzít i pěšcem, ale, no, kuň D5, ten kuň tam potom bude trošku nepříjemný. Dáma C5 mi přijde jako dobrý tah. Tam musím dávat, počkat, tady kuň A4 může někdy. Dáma D5 šel teďka. Dobrá, já už taky musím jako nějak, ten kuň tam nemůže být na věky, že jo. Když to vezme, tak to sebere, no, to seberu. No, chci to hrát dlouhodobě na jeho slabiny, prostě, úplně jednoduše řečeno. Dobrá, on šel teďka kuň A4, já jsem si říkal, že se můžu tou dámou stáhnout. Ta dáma tam zatím dělá docela dost práce. Vysí toto. A co teďka? Teď se musíme zamyslet. Kuň B4, sem.
P3 to nejde, trošku problém na tu B2. Ale nemůže dáma bere B2, jo? On teďka nemůže, protože tam je dáma bere A4. Ale já nevím, jako, co mám udělat na nějaký jako obecně dobrý tah do té pozice. To se mi tady jako má hodit teďka. Dobře, tak já půjdu tak třeba. Já nevím, co tam jako udělám na tom sloupci, ale tak dejme tomu. Ježíš Maria, to jsem neviděl vůbec. Ježíš, to jsem idiot. No, já mám B4 ještě naštěstí, ale nehraju to dobře. Nehraju to dobře, přehlížím takové jednoduché věci. Teď se nám role dost změnila, abych to jako remízoval. No, ale mám lepší čas, ale tak všechno, co mám v té pozici. Dobré, no, není to až tak špatně, ale ach, to jsem zahrál blbě, jak pěknou pozici jsem zahrál úplně jak matlák. No, nevadí. Nebo vadí, ale už s tím udělám prd. Tak pojďme, budeme se aktivizovat figury, nic víc, nic míň. No, může být nebezpečný potom. Může třeba i obětovat toho pěšce a ten na tom Ačku, ten může být pěkně rychlý. Král je úplně v pohodě, já mu bod F7, no možná odsud mu ho napadnu, no tak dobře, tak půjdu. C4 je zajímavá idea a utíkat tím pěšcem, no. Jako kůň E5 někdy může, jako pod sebou si ty figury aktivizovat, to je prostě zákon koncovek, že jo. A co tady jiného mám dělat z té pozici? No, natíkává pěkně, dobře, to berem, to je jasné. A teďka kůň E5, dobře, půjdeme kůň E5, možná tam byly lepší tahy, ale nechci ztrácet moc čas. F6, jo, on jde takhle. Dobře, tak to sežeru. Ať už dobře, či špatně. Půjdeme tak. No, kamaráde, pak kůň H6 však, no nevím, to podle mě netáhnal úplně nejlíp. Ale tak jasně, má taky málo času, jo, ono je to těžké, jo, se v tom vyznat. Tak, kůň H6 však dáme teďka hned. Dobrá, já ho jenom prozkouším, jestli mi to vezme, jo, nesebral, ono to udělal správně. Jsou tam nějaké taktické srandy. Já jako nechci remízu, já nechci remízu. Dobře, já zkusím tak. Je to trošku odvážné, jo, teď toto, ale já nechci prostě remízu. Já mu chci sebrat toho pěšce. Hraju to odvážně, jo, ale já věřím, že ten kůň se tam prostě dostane zpátky. Jo, je to víra. Je to víra. Tak. Tak. A jo, kdo věří, tak ten dělá dobře. No, vidíte to, jo, já jsem ho teda nakonec tak nějak ošidil, ale to byla blbá partie, no, ale dobrý, no, OK. Ale tam jsem cítil, jo, mi hodně samozřejmě pomáhá to, že máme jako relativní cit v těch koncovkách, jako relativní, samozřejmě nějaký skvělý, ale mám. No a kolikrát to prostě pomáhá v tom, že nic nespočítám, nic nevidím, jsem blbý, slepý. Dobrá, dáme G6, proč ne, to už jsem dlouho nehrál, tak tady raději bloknem. Ať mi tam neupgebuje, tady je pole, tak se tam zkusme dostat. CG7 nějak normálně, já ještě uvidím, kam schovám krále, možná ho nebudu nikde schovávat. Asi E6. Někdy může i ten pěšec viset. Tak, dobrá, dáme E6. A teď by to chtělo zahrát D5, jako C6, D5. Já chci pole F5 získat, proto chci zahrát D5. Jo, tak a pojďme, výborně. A chci koníku, ty patříš sem. Ne tu, ale sem. Takovou činku máme. Dobrá, on to nesebral dobrovolně. Já mu to brát na E4 tak jako úplně nechci. Dobrá, dáme A5 jako s myšlenkou po D4, kůň E4, nějaké prostě. Tak, dobře, když už máme jednoho na kraji, dáme i toho druhého, proč ne, na B4 mu nebude tak úplně blbě. Tak, tak ho tam nedáme, ale bacha na nějaké průlomy F5. Dobře, víš co, no,
A jo, já už to seberu, už jsem vyměk, už jsem vyměk, normálně já jsem vyměk, ale tady mám taky, jo, jako vidíte, že ti koni mají políčka a to je důležité, víš co, a ti to seberu, a ti tady udělám takovou pěknou pěšcovou strukturu, toho dám tu. Tak a jo, na toho bychom se potom mohli zaměřit, možná teda půjde kuň G5 a tady bude hrozit. Jako není to jasné, jo, je tu určitě spousta taktiky a tak dále, ale jako obecně si myslím, že mám do dobrou pozici, ale já uděláme rachirovku. No a pak nějaké B5 bychom si mohli vyšlápnout na Karlika. On to tady může teoreticky obětovat. Obětovat tady, jako sebrat tu. Takže tady bych měl dávat trošku achtung. Tak první, no, CH6. Jako fakt se mám bát, kuň bere F, bere věž, bere G6, ale nemám, pojďme, to přes nemůže vycházet, já to mám tak milionkrát kryté potom. Ale možná jsem to měl udělat, no, já nevím, ten střelec je nebezpečný potenciálně. Já se možná mohl jako nějak, no to je jedno, to je jedno, ta věžka to taky může krýt, jo, on to teda vzal, OK. Dobrá, tak to seberu ještě tu, trošku to otevřeme. Tak a teďka, OK, teďka tady, konce asi tak, že jo. Jako uhnout z té vazby, toho pěšce pokrýt, jo takhle, já to vlastně můžu s tímto koněm pokrýt, to není špatná idea. A ještě bychom mohli sežrat něco po cestě. Jo. Když jde sem, tak můžu i sem, anebo to sebrat. Asi bych raději sebral, přece jenom. Majetek je majetek. Tu věžku dáme na F7, tu můžu taky tu dát a taky samozřejmě můžu hrát na toho krále, takže jako no, uvidíme, co vymyslí pan táta. Tak, dobrá, tak tady dáme raději takhle, jo, tady to prostě zichr je zichr. Jo, počkej, on to tady chtěl vlastně vzít, jo, vidíte to, to je hajzlo, ten třelec. To je svině, no A3 bych tam možná mohl jít, ať mi tam pěkně zahraje B3, to by mě těšilo. A3 je dobrý, tak tam zahrát, jasně. Dobrá, on to otevírá docela natvrdo, tak já to dobře, tak to seberu, tak snad tam nic nemá, nevidím nic, tak budu prostě brát. Tak, dáma E5, što je to? A když uhnu, co tam je? Já samozřejmě co můžu přehlídnout, no, tak uhnu, dobře. Já bych rád sebral dámu. Kdo uhne má za 3, tady ještě může být takový motiv. Tak, kamaráde, dívej, teďka co rozíš, co rozíš? Co rozíš, co tam je? Dáma, věznice, co tam nevidím, tak já půjdu tak. Dá se mi, že mám všechno tak nějak kryté, no, ale můžu se mýlit. Tak na no teď už ty dámy bychom mohli vyměnit, ne? Co na to říkáš, kamaráde, dáme šach. Už tam ty dámy štvou pěkně. Samozřejmě bacha, jo, tady ten střelec je hajzo. No, ten kuň taky není úplně blbej. Jo, já si myslím, že to tak nějak vypadá úplně, jako dobře to vypadá, jo, dobrý to je. No a uvidíme, co Maxim, co vymyslí pan táta. Curik, Curigen, dobrá, tak já si vyskočím. Tady, kamaráde, na tom A2, ty jsi taková svině, jo, tam člověk, jo, on to hraje na šejdy, jo, teď hrozí zase toto vzít, dobře, tak si to pokryjem. Karlík je pod úderem, tak teď už to A3 bychom ti tam mohli dát, konečně nastal čas tahu A3. Jo, on dal C4, jasně, on tam nechce, já se ti vůbec nedivím, jo, počkej, teď ho vlastně může sež, no, já zase půjdu sem. Dobrá, tak jsme se tady tak nějak nadstěhovali těma figurama. A teďka, ale pozor, kamaráde, ten tvůj král, ten teďka dožije peklo, já jsem se naštval. Tady nám věže, ne, nejenom, že budeš útočit ty na mého karlíka, ale i ten tvůj karlík dostane ťavky teďka. Pojďme, pomežlina. Pomežlina. Třelec bere D4, kamaráde, se ti bude blbě krýt. To se ti bude blbě krýt, kamaráde, přijde se ještě tam švihnu ten tah. Konec takového týrání mého karta. Tak, zabalit to, to je ono.
Tak dáme, no, byla zajímavá partie, no, útočil, jo, to vypadalo jako, že v pohodě, ale nebylo to vůbec v pohodě. Dobré, dáme D4, postavíme zase nějakou šipku. A nebo můžeme to F4, dívejte se, zkusíme zase tady k našeho Stonewalla. Proč ne E3, C3 a Bacha, Garde. Kůň E4, toto hraje zajímavě. Počkat, H3, abych si neoslabil nějaké políčko, to bych fakt nechtěl. Dobře, dáme se E2, dobrá. Zase mral střeláka. Teďka mi teď se dát šašínka. A to bych mohl G3, ale dobré, rošáda nebude na škodu. Tak, dáme kůň D2, toho ti potom sežeru. No, tak on to sežral dobře. A C4, dáme C4, teď už nebudeme stavět Stonewalla. Teď už my tady půjdeme v pilot, ale jo, proč ne, B4, ten střelec to podporuje, kryje, já budu hrát na dámském křídle, tak pome. Ty jo, tento hraje drsně, je to drsoň. C bere B6, tak já by ještě, abych tady měl počítat na stará kolena, ale asi A3, že jo, BB A5, BC5 se mi moc nezdá, CB6 sežere tu, dobrá, tak jo, já mu budu věřit. Tady ti kamaráde budu věřit, no. Ale to tvoje dámské křídlo mi tam trošku prudí. Už možná CB6, tam má furt dáma bere B6, jasně. BA5, BC5, DC5, to působí dost antipozičně. Dobrá, zahrajeme takhle, to je takové, ať se vyjasní, jo, dobře, no, on se vyjasňuje takhle, jasně. A teďka boj o volný slupec. Tak pojďme bojovat o volný slupec. To je blbej střelec toto. Sice ten taky není žádný King Kong, ale... A vyhrajeme bitvu o volný slupec, ale tím pádem to bude richtig. To bude richtig teďka. Tak a šup. A šup. Rychle. Hr na to. Tak to musel, jo. To musel, teď visí ten blbej střelec. No a my co s tím mým blbým střelcem? Na G3 ho dáme. Kůň E4. Když půjdu věž C6, půjde věž C8. Dobrá, tak já půjdu tak. Jo, G4 jsem mohl možná, no, jako uvidíme. On už, víte se, on už dopředu prchá. Jo, on se nějak, jo, ale tam stejně udělá šprt. Tam stejně udělá prd. Já nevím, jestli mám rád G5, dopustit kůň E4. No, víte co, já půjdu takhle, jo, a to postavím, no, vypadá to pěkně, můžu F5 někdy. Kůň E4 může, no, nevím, jestli to má, asi jo, asi to seberu, no. Mám rád F5, ale jo, že jo, protože tím si otevírám teď tohoto. Jo, já si myslím, že to je happy. Krále, dáme, karlíka, karlíku, ty budeš na D3. Dobrý, protože podporuješ E4. Já si myslím, že to je happy. Tak, to musím sebrat. Jezdec G8. Převádí to. Převádí to. Dobře, dáme tady k toho střelce. Jo, on se kuň H6, to jsem si všiml až teď. Jo, já jsem napadl pěšce, super, to jsem vůbec nevěděl, že napadám pěšce. Já jsem chtěl F6 vynutit, upřímně. A na takové nuance to já úplně zapomínám. Počkat, ale teďka nemá jezdec H6, tak mu sežeru. Tak, a teďka šahli dáč, no já půjdu takhle, já půjdu takhle, OK. Na G6, nevím co na G6, možná H4 půjdu. Moc se mi to brát nechce na G6, uvidíme, to je vazba teďka, ale mu to je asi jedno, no můžeme ho tady trošku, proč ne, ten střelec tu je lépe než tu, že jo. Tady je tu lepší prostě, ale tady může být šach potom, tady on by musel sem a už by tam byl dovázaný. No a Karle, teda Karle, Karlo, možná je to Karel, ale když já půjdu takhle, člověče, není to cucvang už teďka? Není to cucvang? Kamaráde, to je cucvang normálně, neuvěřitelné, já jsem tady vyrobil cucvang. No dívejte se, jak je člověk starý, tak není ještě tak úplně blbý, je cucvang prostě, on nemůže ničím tahat. On musí jako G6, no ano, pěšáčka mi dá, tahám. A teďka dívej, kamaráde, ten kůň je v takové blbé vazbě, to znamená, já tím střelcem někde odkvičím. A nemůžu takhle třeba ti chytit věž, co na to říkáš? Tady se chvilku zamyslíme, jo, já samozřejmě nerad přemýšlím, ale toto bych zrovna nechtěl úplně zkazit. Dobře, půjdeme sem.
No tak toto, jestli mi vyjde, tak toto je opravdu šéne. Já jsem sehrál opravdu pěknou koncovku, to se musím pochlubit. No jo, dívejte se na co. To je pěkný, já mám normálně radost, mám čirou radost, jsem teďka pěkně. No, tož takhle se to nějak hraje, že jo, když to jde a když soupeř pomáhá. Tak, dobře, dejme nový protihráč. Jo, já mám teďka dobrou náladu teda. Jsem se podíval, jak dlouho natáčím, jsem si říkal, teď by to bylo dobré skončit, ale ne, ne, je to teprve 20 minut, takže ještě dáme nějakou partii. Tak, ale to se mi líbilo, to se mi fakt líbilo, jo. No, ono takhle, ten volný slupec, jak máte volný slupec, jej, to je blbý pro toho soupeře. Volný slupec je volný slupec, ale vidíte se teďka nějak, možná jsem vyhrál pár partií a už se mnou nechce nikdo hrát, dívejte se teďka. To nám to tady točí podezřele dlouho. Dobrá, já teda zkusím dát desetiminutovku, jestli by se náhodou někdo nenašel teďka. Ale mám obavy, že když nejde 3 plus 2, tak 10 plus 0 je to asi ještě. Jednou jste mi říkali, proč nehraju 10 plus 5, teď ale nechci, protože to bych hnedkrát zkusil. Dobrá, zkusme teda 5 plus 0, to zkusím tady tak trošku pendlovat, vždycky chvilku počkat. No a pokud třeba minutu dvě, tak prostě budu muset jít na 3 plus 0, nedá se nic dělat. Nedá se svítit, tak by řekl Fred svítil, a já mu říkám jasně, no, ono ještě v dnešní době, že jo. Dobrá, tak zase zkusme 3 plus 2. A jestli nikdo. Jo, super, super, dobrá. Tak pojďme zase D4. No a Stonewall, tam mrsknem na D5. Tak, výborně, máme Stonewallu. Máme Stonewallu, možná, no to je jedno, tak OK, už máme Stonewalla, výborně. Tak a teď už se nám nic nemůže stát. Špatného, kde se dává ten střelec tu, že jo. Tak jo, to sežeru okamžitě, to se bere, to vím, rošáda. A tady k Herr Moskalenko napsal výbornou knihu Diamond Dutch, ty vogo, wow. Prásk, tak dobrá, tak půjdeme tu. To si tady nechám toho Karlíka, jo? Možná, možná, dobře, tak toho se beru potom. Ten mě tam, no ještě C4, možná ví, že tady dáme. Tak, čím to sebrat? Samozřejmě rukou, ale já teď nevím, jako má se to brát Ečkem, ale zase ten kůň tady mě prudí. Ten mě tam prudí. Já nechci za dlouho přemýšlet. No, já to vezmu asi Cčkem teďka, výjimečně. Výjimečně Cčkem. Ale nevím, jo, on půjde tady, jo, nešel tam, to je dobře, to je dobře. Já už ho v seberu, jo, ten mi tam fakt vadí, ten kůň. A skočíme. Můžeme skočit tu i tu. Kůň G5, H6, kůň H7, taková kamikaze. Protože tam bacha, tam můžou být i takové potom, jako šráky. Dobré, víte co, já schválně, no jo, pojďme, pomežilina. Samozřejmě mohl jsem kůň E5, jo, ale to je takové prostě, dobře, dal věž G8 a pomež, práv to tam, D5, zkusme to otevřít trochu, proluftovat. Já nevím, jo, možná to není úplně dobrý, ale tak, no, tak proč ne, že jo, mě to ožívá teďka, tak tady bych teďka rád udělal šašina. Kamaráde, možná půjdeš na salám, jo, ale prostě hold, někdy to je těžké, no, někdy to prostě ty figury mají těžké. No, dobře, tak to seberu, ne, dobře, seberu to. Možná D5 potom. Když to vezme, tak budeme muset někde ukvičet, možná, možná tu. Ta dáma tam taky může trošku prudit. Dobrá, tak půjdeme tu, to už jsme si říkali, počkat, jo, má věž C2, sakra, to jsem si všiml až teď. To jsem si všiml až teď, Houston, a ta věžka na G8 taky není tak jako úplně blbá. A tak to budeme muset změnit trošku, no jo, ale ten kůň asi chcípne potom, to se teďka nepovedlo, ajajaj. Protože po CD4 dáma D4 uhnu je dáma G7, on půjde takový velký curik. A jo, počkali, tady visí ještě, já jsem blbej, ten ještě střelec visí, tak to vezmeme, dobrý. Vezmeme, to vezmeme, jo. Jak trochu kamikaze tady, ale jo, a teďka už tou dámou chce mi toho koně odebrat, chápu. Chápu, chápu. Dobrá, tak půjdeme tak. Tak.
Jo, může běžet D8, sakra, to jsem zapomněl. Dálky jsem na to zapomněl, ne, tak to se vzdávám. To jsem trošku počkat, nebo ještě není tu nějaká šancička, přece jenom, ale mám dojem, že tady jsem to trošku přepísknul. No, dobře, ještě teda zkusím tak. Ale to už je jako špatně, jo, to už je, ale je to, ještě vidím jako, ještě malinkou šanci vidím, ale jenom opravdu mikrošanci. Ale vidím ještě mikrošanci. Tak, seberu tu. A ta mikrošance spočívá v tom, že tu dámu dám tu. A půjdu tak jako. Jo, ale je to jenom udělám pár tahů. On samozřejmě může dáma G6, dáma C6 se rychle dostat do hry. Nebo dáma E6. A takhle může dát E3 a tak dále. Jako stojí už na výhru. Jo, E2 teďka. A nebo takhle zahrát, to taky není nic příjemného. To taky není nic příjemného a asi už to zabalím, protože já můžu teda dát tady k šach, ale potom on zahraje F6 ještě, no dobře, dáme si pár šachů, jo, ale ne, já to už jako vzdám. Tenkrát se schová, jo, to tady jenom ještě zkusíme. Zkusíme trošku zkusit jenom ono, a když mění dámy, tak má figuru víc, tak se zamalím, jako když jako dám. On to hraje takhle ještě. Jasně, on tam totiž hrozí to E2, no to je. A na sem dá F6. A když to vezmu, tak je E2. Dobrá, super. Tak, to se nepovedlo, bohužel to jsem zahrál příliš lehkou rukou, nevadí. Kuň H7 asi ten plán měl jsem zahrát možná jednoduše, E5 nevadí, nevadí. E4, dobrá, pojďme si silku. Wow. Ne, já jsem chtěl B6, sakra. Jo, on to nesebral, no, ještě že tak. Fuch, rychle pokrýt si ho. Dobrá, tak teď už tě obětuju, protože visí tu ten. Dobré, tak jsem si oddych. Tak, napadneme tu sviňu a dožereme to tady, teda dožereme, dobereme. No a až chňap ho. Tak, a když člověk dává, tak má brát, tak když on zase tak, no a tak jako ono to není jasné, jo, má vývin figur a tak dále, jo, ale já jsem samozřejmě spokojený s tím pěšcem. To byl hal, kdybych řekl, že ne. Tak to taky jo, vyženu, tam mi nemusí otravovat. To tam má jako, já nevím, nechám se překvapit. D a min je nějaký brutál teda. To je nějaký brutál men. Víte se, jak tady na mě buší. Dobrá, tak dáme G6, postavíme hradby. No a kuň C6 potom. Dobrá, tak ustoupíme třeba sem. Střelec F3, dobře, dáme sem. Jo, já tam chci krát potom toho koně. Dobrá, tak na G7 přesuneme střelce. No, zahraje mi potom D4. No a bude mi trošku upgebovat, ještě ty figury nemám úplně. Jo, bude D4, uvidíte. Nemám ty figury ještě úplně tak, jak bych je chtěl mít. No ale dobře. Věže 8, jo, D5, to jsem samozřejmě neviděl vůbec. Začíná se nám to trochu komplikovat. Ještě abych tady nedostal Matýska potom. Jako já jsem rád, že se nemůže dostat tady na tu, jako návod si věž E1 půjde, nebo to no, jo, vidíte, nemůže a už se tam chce dostat. Trošku si koleduju teďka teda upřímně. Trochu si koleduju, no, jsem věží. Bravo, Simo, to jsem fakt zahrál opravdu skvěle teďka. No dobře, tak já půjdu sem. Ale jo, teď se tady zdvojí nějak. Dobrá, ještě půjdeme sem, rychle tady jdeme do obrany. Tak, dobrá, uhnem. Teď ten kůň je na prd, já bych ho potřeboval nějak dostat do hry.
Ale nemusím tak spěchat, jo? Já hraju trošku rychle teďka. A asi kůň F8 budu muset rychle, jo, půjdu kůň F8, kůň F6 šach, to by mi nemělo vadit. Tak, jasně, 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 on šel, ta hrál takhle, tak a teďka se na chvilku zamyslíme. Sem nehrozí, střelec bere, střelec bere. Ach, jo. Co vlastně on hrozí teďka? Nějaké věž E8 nemá, kůň E7 taky nemá. A tak může nějaké F5 nebo postupovat háčkem. Já totiž nevím, jestli mám jako takhle pomalu utíkat tím Ačkem, ale to je takové jako pomalé docela, no. A věž F5, jestli mám zahrát, možná, možná věž F5 a tou druhou věžku, kůň E7 tam je šach. To mě vlastně vadilo, kůň E7 by mě vadilo. Dobře, tak já půjdu A5, no já nevím, co mám dělat, možná je to úplně špatně, no nevím, prostě dobře, tak to už seberu. Toto taky seberu, ne? On nemůže věž E7, teďka sakra, měl zahrát asi věž F7. Věž E8. Ach, jo. Věž E7 teďka možná může, no jasně, hrozí F7 mat. Tak vidíte sami, jak jsem dopadl teďka, jak sedláci u Chlumce, no tak musím. Jo, on si postaví dámu potom, jasně, on mi dobere na F8 a postaví si dámu, to jsem si všiml až teď teda mimochodem. Ty vogo, wow, tak to je, ale jako řeknu vám upřímně, tady ten borec, já se na něho podívám, ten 28.3. já ho zkusím, já takhle se vzdám, ale přijde mi to, hraje dost podezřele, protože jako do určitého momentu hrál úplně jak dement, ale pak jsem cítil, jak kdyby hrál se strojem, to znamená, já ho dám blokovat. Opravdu mám podezření a nahlásit, jak se to dělá, já vůbec. Já už jsem zapomněl, jak se to tady dělá. Rád bych ho opravdu nahlásil, jak se to tady dělá, jak se to tady hlásí, jsem idiot, tak kde to je tady? Já jsem prostě zapomněl, já už jsem tady nehlásil, já jsem tady jenom jednou hlásil za celou dobu na tom líčesu, počkat, kde to, ale já bych to rád udělal, ale nevím teďka jak prostě. Nahlásit, no a když to dám nahlásit, tak jo, počkat, co se stalo? Podvod. Odeslat. OK, no já nevím, co takhle je, no to je jedno, ale opravdu, že potom od určitého momentu on to hrál takhle jako nějak se cítím, kdyby jsem hrál se strojem, jo, jako prostě úplně stejný pocit. Začal ty tahy najednou, prostě, ale nevím, jo, možná mu křivdím, ale viděli jste sami, že byl chvilku. Tak, OK, dáme si cilku, chvilku byl, chvilku, ale možná to je, ano, to je, je to jedno, dal jsem to, mám prostě podezření, tak jsem to udělal. Tak, dobrá, pojďme na Sicilku, je to poslední partie, dáme, asi už toho více nestihneme. Na Líčesu se mi zcela výjimečně stalo, naprosto výjimečně, že bych měl někdy podezření na podvodníka, ale i to se bohužel stává. Dobrá, pojďme, tak pojďme jde C6, nějakou takovou Sicilku, zahraju sem jezdcem, hlavně abych nedostal kuň, a pak sem, no, já to tam asi není, že jo. Tak, seberu to, zahraju sem, tam jsou nějaké takové motivy, to vím. Tak se na to nějak připravit psychicky dopředu. A tam jste viděli v té trakně při, ale takhle, znovu opakuju, takhle to přesně je, když hraju se strojem. Tak, zahraju sebe čtyři raději takhle, jo, ať rychle udělám rošádu, když mi dá A3, možná, i teďka možná, to víte, co na to seberu, já mám rád, když někomu, když mám bacha, já jsem zapomněl, na toto jsem zapomněl, sakra se mi tam, na tím střelcem, to jsem neměl hrát, to jsem neměl hrát, toto mi vadí, toto, Dobrá, on to teda hraje jinak. On se tím z toho střelce dá tu a já teďka budu muset už trošku začít taky dumat. A zahrajeme F5, dobře, zahrajeme F5. Když to vezme, tak to seberu dámou určitě. F5 se mi tu hodí určitě, jo, tak seberu to dámou. F5 se mi tu hodí, protože uvolňuju tu pozici. A teď by to chtělo vyměnit ty bělopoláky.
To znamená zahrát nějaké kůň A5. No, co hrozí? CD4, to není hrozba. Když půjdu kůň A5, dobře, půjdeme kůň A5. Nevím, jestli jako za každou cenu mám měnit ty bělopoláky, ale jako určitě chci. Tak, napadu mi dámu, jasně. Dáma G6, takhle si kazí tu pěšcovou strukturu, no a mám chuť přejít do koncovky, takový pud sebezáchovy. No dobrá, dobrá, no pud sebezáchovy je pud sebezáchovy, jo, velmi těžko se s tím něco dělá. Ale nevím, jo, jako ve vážné party by do toho asi nešel, ale ještě pod dojmem té minulé party, tak raději člověk to zahraje takhle, no dobrý, OK. Vyměníme ty dámy a jinak, kdyby nevyměnil ty střelce, tak můžu potom nějak takhle postavit ty figury na ty bílé pole. Tak, OK. A, dobrá, Sg2 půjdu určitě. A, tak on může AB5, AB5, no to je asi jedno. A teďka kuň C6 nebo kuň C4. A nebo to můžu i vzít, jo, já to můžu i teoreticky vzít na A4 a zahrát pak je zde C6. Tady bude vždycky slabina. Ale na tom A6, to je otázka teďka, taková docela zajímavá, protože zase je pravda, že když půjdu kuň C6, jako kuň na C4, nestojí podle mě až tak dobře. Já to vezmu, já to, no. Já to vezmu i z toho důvodu, že ten pěšec, když ho prostě dobere, když pak půjde SB6, střelec bere A5, až ten pěšec bude na A5, jo, on teďka může sem, já půjdu sem, on půjde sem střelcem, potom pěšci, tak kdyby byla věžovka, tak má tady prostě tyto dvě zásadní slabiny. On může Sb6, může, jo, jasně. Já asi půjdu věž C8, jo, že budou vyset tyto dvě slabiny, ten jeho střelec není vůbec špatná figura teďka, jo, jak je takhle. A jo, ano, přesně to jsem myslel. No já si musím sem, že jo, aby mu tam taky potom něco vyselo. A vypadá to, že to asi bude nějaká remíza. Asi. Nebo jako remízová pozice, asi takhle bych to řekl. Tak, dobrá, on šel teda sem, ne, jasně, OK. Napadneme toho střelce asi takhle teďka. Ten tam být nemusí. A ta věžka tu nebude stát špatně, ona mi bude krýt toho i toho, protože když půjdu D5, tak vidíte, jo, že ta věžka směřuje i tam, i tam. A já můžu i toho koně přesunout takhle. Počkáte, teď máme trošku pořádek v tom. On jde pod palbu toho koně. Kůň E5 je tady zajímavý tak. Určitě s myšlenkou kůň sem. Kdyby šel SB4. Nevím, teďka z kůň E5 SB4. Možná mám zahrát hned D2 zase bacha. Tato věžka se taky může dostat do hry potom. Dobrá, já zahraju hned D5, no, nevím, což, no, nevím teďka. Jasně, teďka na král F7 je tu šach. Když E8 můžu trošku pasivně. Tím koněm, kam s ním mám jít? Na D7 ho postavit? No a zase ten pešec může být. Ale zase pravda je, že toto není úplně hloupý tah. Dobrá, já půjdu tak, i když vlastně možná může SB4. No, je to jedno, je to těžké prostě. Asi může SB4 teďka, no, no vlastně, ale já můžu se zpátky, protože když to sebere, tak přišel o figuru. Dobrá, on šel, ale teď zase nemůže sem, jo, takže to je jako taková výhoda. A já můžu tím pádem král F7. Doufám teda, že to můžu. Když bude se E5, tak půjdu tak. Jo, to by možná bylo nejlépe, dát koně na F6 a věžku na sedmou řadu, asi takhle to udělat, jasně. A mě chce dát šach, jo, to je ale nepříjemný šach. Jasné, problémy. Problémy. To je nepříjemný šach. No, tak to je ještě čas špatný, no, tak teď jsem se dostal do velkých problémů. Může to vzít, ale to by jsem byl rád, kdyby to sebral, protože to mě zbavil toho střelce. Rychle se nějak... Silná figura ten střelec. G5 možná zahrát potom. No, já nevím, no to je jedno, no, uvidíme.
Mám taky málo času, já moc přesně nevím, co mám dělat. Jo, dobře, on jde potom pěšci. Jo, dobře, tak já půjdu tak. Zase ten pěšec může mazat potom, jo, když pohne tou věží. Já můžu i věž E8 potom, G5. C4 zahrál. Dobře, seberu. On to hraje na takové triky, jo. Počkat, tam já nemůžu. Slunce sem a bude vyset. Dobře, tak já nevím, no, já jsem to zahrál teď rychle. No, dobrý, tak. Jo, může se A3, sakra. To je snad taktika, ale není to dobré. On to může vzít a pak obětovat tu figuru a dobrat mi na G7. Může jako vzít. Jo, a po A3 vzít, udělat harmoniku a je konec prostě, no. A je konec. Tady jsem to nezvládl prostě. No a to zahrál pěkně soupeř, jo, to je nutno říci, jo. Já to ještě seberu takhle, ale ono to je jedno, jo, stojím tak, jak tak stojím na prohru. Může to vzít na E6, A2 dolů, jo, prostě má vyhranou věžovku. On to hraje takhle, jo, to taky asi může. To dá H4, že? Je, remíza, tak, jo, tak to mám víc štěstí než rozumu, Ježíš Maria, jo, to musí být přece zdechlé, ne? Počkat, to se schválně podíváme, tak to přece to mi neříkejte, ne, ale tak oba máme málo času, že jo? Ale na to se schválně podívám teďka, to mě zajímá analýza. Samozřejmě stroj řekne plus miliarda, no takhle má jít, jasně. A když já jdu tak, tak on jde tak teďka, jasně, že jo? Jo, takhle si myslím, že je to. Takhle to je hotovo, že jo. Jo, protože jo, když si postavím dámu, já mám úplně pohranou věžovku a tady mě pěkně přehrál, tady mě pěkně přehrál. Někde tento moment jsem se prostě zamotal do toho a ten střelec je silný, jsem to měl vyřešit jinak, no, ale toto jsem prostě už nevládl v časově. A toto není jednoduché vidět, jo, tak třeba nám se bere pěšce a tak dále, jo, to je, jo, tam je vidle nějaká, ale to už jsem samozřejmě neviděl. Zajímavá partie, ale je to remízu, to bych teda nikdy neřekl. Já jsem to prostě sebral, protože kdyby jsem šel A3, no tak to dobere, no udělá tu harmoniku, jo, dá ty věže na sedmou řadu a je to prostě špatně. Tak, no, měli jsme dneska zajímavé partie, možná jednoho cheatera, možná ne, možná, jo, já nevím, on je to svým způsobem jedno, ale hlavní je, a doufám, že jste si to užili, že se vám to líbilo, no a já se budu těšit brzy. Naslyšenou, hezký den vám přeji.